drbla. Tak stůj, zapři se. Jo, ty jsi co. Když by se dal lehce spíš s matesem, ale už je tak podobný. Odnej. No. Tak to jestli šípá, jak tě zabije. No ale fakt, když se na to podívej. Koní jede. No. Ale ne, potřebuje si mu, by potřeboval něco na tuk. Kukuřice. Tady Dina. To je Albiova listina. Jo, tak tady bude boj, to já jdu radši pryč. Tak no. No, protože mate se nesnáší, víš. Ninku, miláčku. Ježíš, mate se nesmí do záby. Snužku. To je kuň, ty vole, on čurikám natáčím, tak poleze.